Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Odložte si aktovky. Dneska budeme pracovat na tabletech. Tak, Andulka. Lucinka. Máte všichni? Zkusíme práci na interaktivní tabuli a tabletech, které máte připraveny. Tak si je prosím otevřete a připojte se na Lumio. Zkusíme, vidím 12 dětí připojených, 13, 15, výborně. Učitelský software Smart Notebook je na českých školách již přes 20 let a nyní je v rámci balíčku Smart výukového softwaru doplněno cloudové prostředí Lumio, které učitelům umožní nevázat se na jeden konkrétní počítač, ale pracovat z domova, ze sborovny nebo ve třídě a zapojit žáky pomocí jednoduchých aktivit na jejich zařízeních. Kdo už má hajku vytvořeno? Tak, Valinko. Lumio používám ráda, používám ho často, používám ho téměř ve všech předmětech, u všech dětí, které učím, s velkým úspěchem. Tak, Zorinko, a tvoje hajku je? Budeme ostatní počítat slabiky, jestli to má správně. Sedím ve škole. Za chvíli jsou prázdniny, už se moc těším. Výborně. Naučila jsem se převádět si aktivity, i běžné aktivity z učebnic do Lumia Smart softwaru, protože děti baví mnohem více vyplňovat cvičení s pomocí tabletů a vidět ty výsledky na tabuli. Baví mě to. Je to lepší než psát v nějakém sešitu anebo diktáty a mám to hodně radši. Na Lumiu mě baví, že tam můžeme importovat obrázky a můžeme tam psát. A dávám tak i víc pozor a líp si to zapamatuju tím, jak vlastně to děláme jakoby zábavnou formou. Velkou výhrou jsou taky samovyhodnocovací aktivity, že člověk nestráví spoustu času známkováním, ale ten program je nastaven už tak, že dětem se správná odpověď zkontroluje automaticky. Takže urychluje se práce učitele, ale taky učiteli zůstává více času na jiné aktivity, třeba na tvoření dalších a nemusí trávit čas opravováním. Podíváme se na to, odkud takové básničky pochází. A Teresko, pojď za mnou. Jsem se naučila dětem zadávat i domácí úkoly přes Lumio, protože oni se svým školním účtem přihlásí a ty aktivity mi vyplňují doma. Já si to potom doma zkontroluji, zůstane mi to tam taky jako takové portfolio digitální pro rodiče a Lumio využíváme teda nejenom ve škole, ale jako k zadávání domácí práce. Jo, baví mě to a procvičuju to i doma. To Lumio zkouším. Mě to baví víc než psaní do písanky. Výhoda toho cloudového Lumia je, že děti a i já se můžeme připojit vlastně v podstatě odkudkoliv a z jakéhokoliv zařízení. A přihlašování určitě není komplikované. Jednak jsem si vložila tuhletu stránku přímo na lištu záložek, takže hned po otevření mám vedle stránek školy a svého osobního e-mailu hned stránky Lumia, protože ho používám často, tak je to pro mě velice jednoduché se tam přihlásit, počítač si pamatuje jméno a heslo a to samé u dětí. Takže cloudové prostředí toho Lumia je naprosto skvělé.